Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dneska si ukážeme Password Manager. Proč Password Manager? Zkrátka proto, protože je hezké si vymyslet nějaké heslo a pak si ho pomatovat, ale je to hrozně složité, protože tím riskujete, že ho někdo lehce odhadne. Protože si něco vymyslet, co si pomatujete, nebude asi moc silné heslo. Zároveň Můžete si to sice doma psát někde do sešítu na papírek, ale kdokoliv pak najde váš zápisníček, tak bude mít přístup ke všem heslům. Proto by bylo pěkné, kdybyste něco jako takový zápisníček měli, ale zároveň tento zápisníček byl zároveň i šifrovaný. Takže i když se najde zápisníček, tak tu máte jistou možnost, že tu bude větší problém z tohoto zápisníčku číst. A právě jako takový virtuální zápisníček hesel a zároveň generátor hesel jsou takzvané password manažery, které můžete mít v počítači a které můžete používat. Já osobně bych doporučil KeyPass XC. Samozřejmě existují password manažery, které nabízejí například sdílení vaší databáze hesel do cloudu a pak do všech zařízení. Ovšem tohle považuji za celkem nebezpečné řešení, takže si myslím, že lepší je mít někde hesla offline. Pokud se bojíte, že vám někdo hackne počítač a tyto hesla, pak si vezme tu databázi, rozšifruje to a má přístup k heslům. Je tu ještě lepší řešení a to je si tuto databázi prostě a jednoduše hodit třeba na nějakou flashku. Někde mimo počítač. Co pak není připojeno k počítači, tak to samozřejmě k tomu nemá nikdo přístup. A pokud budete chtít se podívat do té databáze, co tam máte za hesla a použít je, tak stačí strčit flashku do počítače, využít tuto databázi, když ji budete potřebovat. A pak ji zase z počítače vyndat. Takže tam nebude permanentně přístupná permanentně ve vašem počítači, takže tím lze zvýšit kvalitu. Ovšem, to, jaký si pak vybrat bezpečný trezor, jak ho bezpečně zalít do betonu a kde najít správné místo, kde tento trezor zalítý do betonu máte zakopat, s tím vám už asi nepomůžu. Na to budou asi jiní experti. Ale zaměřme se tedy na password manager. Takže, uh, máme tu teda několik možností když si ho pustíte poprvé, a to je vytvořit novou databázi, otevřít existující databázi, anebo můžete importovat z KeyPass 1, můžete importovat z One Password a můžete importovat z CSV. OK, ale my si teda vytvoříme novou databázi. Tedy vytvoříme si novou databázi a můžeme si ji nějak pojmenovat. Třeba a tady. A máme tu popis databáze. Můžeme pokračovat. Uh, zde si můžeme nastavit uh, heslo databáze nebo šifrování databáze. Um, je tu pravděpodobná doba, jak dlouho se bude databáze rozšifrovávat. Jinými slovy, čím větší to máte, čím díl se bude rozšifrovávat, tím lepší bude. máte teoreticky ono šifrování. Takže si to můžeme nastavit buď málo nebo více, podle toho, jakou chceme sílu, můžeme si dát třeba nevím dáme si třeba tohle, Jak chcete, to, to, už je na vás. A pak si můžeme vybrat samozřejmě formát databáze, takže vybereme si třeba nejnovější, je taky doporučená. Můžeme pokračovat. A tady si zvolíme nějaké heslo. Můžeme tu udělat několika způsoby. Můžeme si ho vygenerovat, a teď máme ještě viditelné, takže můžeme tak vygenerovat si jakékoliv heslo. Což ovšem je problém si něco takového zapamatovat, že jo. Můžeme tu mít nějaké fráze. A nebo si můžeme vybrat heslo, jaké chceme podle sebe. Zajímavostí tu je, že si tady můžeme rozkliknout a, můžem, a máme tu ještě dvě možnosti. Přidat soubor s klíčem, což vám vygeneruje klíč a pak musíte mít ten klíč, abyste se mohli přihlásit do této databáze, což je mnohem bezpečnější, protože ten klíč si zase můžete uložit někde bokem, separátně od data, třeba od té databáze těch hesel a tedy prostě tento klíč potřebujete, abyste se mohli přihlásit. A nebo můžete použít YubiKey. Zase potom, pokud tam nestrčíte YubiKey, tak se pak nedostanete ke, ke, k této databázi. Což je celkem, obojí je celkem výhodné míti, takže nebudete závislí pouze na heslu jako takovém, ale můžete tu mít něco dodatečného, co máte někde zase bokem a jste lépe chráněni. My ovšem tady pro ukázku si dáme jenom nějaké náhodné heslo. Například a tady taky. Samozřejmě nemusím ho vidět. A teda jdeme dál. A tady už máme možnost si tu databázi někam uložit. Takže zase da databázi, to je čistě jenom soubor, jak se bude jmenovat, to necháme třeba původní, hodíme to do, já nevím, do Music, Pictures, já nevím, do domovská složka, dáme to do domovské složky třeba a dáme Uložit. Tak a už tu máme v podstatě naši mm, databázi hesel. Samozřejmě tam žádná hesla nemáme. Takže teď můžeme si nějaké třeba vytvořit. Takže dáme přidat, nějak si to pojmenujeme. Třeba můj. YouTube. Jej. Moment, jak to tu mám? Jo. Aha. Můj YouTube. Uh, uživatelské jméno. To může být, také máme na YouTube. Nevím. Franta. Franta. Uživatel třeba. A zde můžeme mít heslo, můžeme mít vlastní, zde už je pěkné si ho třeba nechat vygenerovat, takže můžeme mít 99 místné heslo, což je pěkný, protože to se už plbě rašifrovává a nebo můžeme to snížit. Různé služby, na internetu mají různá omezení, kolik kolika místné heslo tam může být občas. Tedy někdy vám to nemusí vzít heslo a může vám to napsat nějakou hlášku s něčím, že nelze změnit nebo něco takového, nebo nelze nastavit takové heslo, cokoliv vám může napsat, když vám to nepůjde. Zkuste jenom třeba snížit. Někdo má třeba, že jenom uznává třeba 60 místné heslo. Například nějaká služba může mít. Tak jí dáte třeba 52, nebo jí dáte těch 59, nebo jí dáte 60. Když vidíme tady k vygenerované heslo, pokud si zvolíme všechno, tady k to, což je super, tak vidíme, že tu máme nějaké speciální znaky, písmena, číslice, všechno. Co chceme. Nebo když si to tady odklikáme. Tak vidíme, že tu máme jenom nějaká čísla, což není moc ideální. Takže velká malá písmena náznaky, tak to rozšíření. Prostě jak nejlépe to bude, tak si můžete tady nechat vygenerovat heslo. Můžete si tady něco udělat svýho. Třeba pokud nevěříte vygenerovaným heslům, tak si můžete sami tady něco dopsat do prostřed a. Víte, že že právě to vaše heslo bude jedinečné a že to není to generování nějak cinkle, tak jakože pokud byste se báli takových podivných věcí, tak klidně si doprostřed toho svého heslíčka můžete napsat něco svého, co, ne, co nebylo vyloženě vygenerováno jakože nikdo vám v to nebrání, můžete si to dělat takhle. Dobře, můžeme si tady vytvořit heslo, máme tu nějaké heslo. Můžeme si tu zadat teda url, takže toto pos. KeyPass XC nabízí automatické vyplňování formulářů, takže nevždy to jako úplně funguje na všech stránkách. Například to nikdy nepochopí, když tam máte jako uživatelské slovo už jako vyplněné a máte jenom vyplněné, dejte tam jenom heslo, ale tam to už máte vyplněné, takže ho tam vlastně nevyplňujete. A občas se to na některých stránkách může celkem rozbít a nemusí to fungovat, to nevadí. protože kromě automatického vyplňování tu máme možnost například skopírovat heslo do schránky, čímž si heslo skopírujete jako kdybyste dali ctrlc, pak klepnete na dané místo, kde máte zadat heslo dát, a dáte vložit a, to, a toto heslo se vám pak tam skopíruje. A v nastavení je tu několik možností a je dobré si to projít. Jedna z možností je vymazat obsah schránky po uplynutí a teď si můžete nastavit, jaké uplynutí Což znamená, že když si skopírujete heslo do schránky, pak ho skopírujete na tu stránku, kam ho chcete, dáte OK, přihlásíte se. Ovšem, na to máte pouze 10 sekund. Můžete si to zvýšit nebo snížit. To je z důvodů bezpečnosti, protože aby někdo nevybrakoval tu schránku, přes kterou kopírujete zase a neviděl vaše heslo, když si ho budete, já nevím. Vy jste ho tam měli prostě na celou dobu, si to skopírujete a teď dělají různé věci a pořád byste ve schránce měli to heslo, tak to není moc bezpečný, takže je tu možnost právě po nějaké době vymazat prostě z této schránky toto heslo, což je dobré. Ale pokud byste to nestíhali, kdyby vám na to 10 sekund nestačilo, tak si to můžete zvýšit, pokud vám 10 sekund přišlo až příliš mnoho, můžete si to snížit můžeme si tu uzamknout databázi. Někdo rád má třeba v furt zaplý keypast, ale zase z bezpečnosti už uzamkne se automaticky databáze a tak dále a tak dále. Máme zavřený tak a teď si ho zase otevřeme a v nastavení máme zaškrtnuté, nemusíte to mít zaškrtnuté, ale máme tu zaškrtnuté, že si to bude pamatovat poslední databázi, ve které jste byli. Můžete mít více databází, ale my tu máme teda konkrétně tuto jednu. Takže si jenom zase přihlásíme. Máme tu právě možnost s klíčem to je ta možnost toho vygenerování a máme tu hardwareový klíč, což bychom měli tu možnost, kdybychom používali tady YubiKey. Takže buď YubiKey nebo ten vygenerovaný soubor. To je v případě, že se nechcete spoléhat pouze na heslo, ale chcete to mít lépe zabezpečeno. My to tu máme ovšem tuto databázi jenom pro ukázku, takže nám to stačí takto. Dáme OK, Chvíli počkáme a jsme tady, kde jsme byli a můžeme použít tady k frontu uživatele, můžeme se přihlásit. Toto video je děláno právě proto, protože hodně lidí furt kašle na to, aby měli nějaké silné heslo a buď si něco teda vymyslí, anebo jim stačí prostě AAA123, což zrovna nejsou moc silná hesla, a zejména mít takové heslo třeba na svůj účet nebo kdekoliv, tak to může být velice problematické. A právě proto, abych rozšířil povědomí o tom, že můžete mít silná hesla, které si nemusíte pamatovat, protože můžete mít zheslované databázy, která nemusí být krytá jenom heslem, jak jsme si sice ukázali, ale může být krytá i vygenerovaným softwarovým klíčem. Můžeme tomu tak říkat? Shodeme se na tom. A nebo můžeme použít přímo hardwareový klíš, jako je YubiKey. Můžete tak jako udržovat co nejvíce zabezpečené i svá hesla. a ať se k ním nikdo nedostane. Takže pro silná hesla je použití KeyPass XC, ideální. A tak se mějte, no, tak příště. Ahoj.